Kateřino, Miss Příbramska 2010 proběhlo v Příbramském kulturním domě v listopadu minulého roku, ale my se můžeme těšit už na casting, který proběhne na Miss Příbramska 2011. Kde a kdy se bude konat? Takže první casting se bude konat 16.4. v diskobaru Bčko a druhý casting 30.4. v sobotu v hotelu Veltor. V kolik hodin? První casting 16.4. bude od 3 do 6 a druhý casting 30.4. bude od 2 hodin. Co všechno si mají děvčata přinést sebou? Tak měly by mít plavky, lodičky a dobrou náladu. Jaká věková hranice pro děvčata, která se mohou této soutěži zúčastnit? Tak věková kategorie jako není úplně omezená, ale mělo by to být od 16 do 25 let. Mají mít děvčata připravený nějaký program, který jako prokážou své znalosti a dovednosti? To určitě ne. Měli by mít jako smysl pro humor, měli by už trošku v tom jako nějak umět chodit, ale to je tak všechno. Když mluvíte o chození, určitě nezbytnou součástí na casting jsou i lodičky. Určitě, to jsem zapomněla říct, určitě lodičky sebou. Už teď na castingu se vybere nějaký počet děvčat, které postoupí dál? Ano, mělo by se vybrat 12 dívek, které by postoupily do finále. Čeká nějaké soustředění před samotnou soutěží? Určitě, mělo by to být v hotelu Veltor, kde by měly dívky absolvovat jakoby kurzy chození, slušného chování a v listopadu finále v kulturním domě. V pátek 8. a v sobotu 9. dubna oslavila obchodní akademie v našem městě 90. výročí ekonomického školství v Příbrami. V pátek dopoledne od 10 hodin a 30 minut proběhla oficiální část, na kterou byli pozváni představitelé města a kraje, sociální partneři a představitelé příbramských škol. V sobotu odpoledne proběhl den otevřených dveří a večer od 19 hodin bylo v Příbramské Sokolovně uspořádáno slavnostní setkání. Historie ekonomického školství v Příbrami sahá do 20. let minulého století. Ve druhé polovině roku 1920 byla zřízena dvouletá odborná škola ekonomického zaměření. Její oficiální název zněl Veřejná dvoutřídní obchodní škola Horního města Příbramě, později Veřejná obchodní škola v Příbrami. Ve školním roce 1920 až 21 bylo zapsáno do prvního ročníku 95 žáků, z nichž byly vytvořeny dvě třídy. Protože v této době neměla škola vlastní budovu, vyučovalo se v prostorách tehdejšího klasického gymnázia, dnešní zdravotní škola a místní reálky, dnešní základní škola Jiráskovy sady. Od roku 1990 byly zavedeny nové studijní obory, pětiletá obchodní akademie a tříletá obchodní škola. V tomto školním roce měla škola 16 tříd denního a dvě třídy dálkového studia. Současná podoba se začala formovat po roce 1990. Vznikl obor obchodní akademie, přidružuje se nový typ studia, vyšší odborná škola a posledním rozšířením nabídky je zavedení ekonomického lycea. Technické služby města Příbrami pronajmou některé plochy na autobusovém nádraží k pronájmu na reklamu. Rozhodla o tom na svém posledním zasedání Rada města Příbrami. A to za cenu platného cenového sazebníku, který stanovuje ceny výrobků, prací a služeb pro technické služby města Příbram. Radní současně pověřili technické služby města Příbram schválením umístění reklam na autobusovém nádraží, a to v Příbrami. Rada města Příbramy schválila novou smlouvu o zajištění dopravní výchovy dětí a provozní řád na dětském dopravním hřišti, a to mezi městem Příbram a autoklubem Příbram. Smlouva platí až do roku 2014. Ministerstvo dopravy dotuje povinnou výuku žáků čtvrtých ročníků základních škol a město Příbram financuje ostatní provoz dětského dopravního hřiště. Příbram zůstala jedna z měst, které provozuje dětské dopravní hřiště. V celé řadě měst byla podobná hřiště v nedávné minulosti zrušena. Příbram naopak provoz tohoto hřiště podporuje a podle možností i rozšiřuje.
Podle smlouvy bude dětské dopravní hřiště využíváno do 13 hodin za účelem výuky dopravní pro děti ze základních a mateřských škol. V odpoledních hodinách od 13 do 17 hodin budou dětské dopravní hřiště moci využívat mateřské školy a školní družiny. Pro jízdu je možno užít tříkolky, koloběžky, jízdní kola a kolečkové brusle. Občanské sdružení Diakonie Broumov je nezisková organizace, která poskytuje sociální péči občanům na okraji společnosti. V sobotu 23. dubna vyhlašuje Diakonie Broumov sbírku použitého ošacení a dalších potřebných věcí. Od 9 do 17 hodin mohou občané nosit na nákladní nádraží v Příbrami letní a zimní oblečení, lůžkoviny, prostěradla, ručníky, látky, domácí potřeby, nádobí bílé i černé, skleničky, peří a péřové a vatové přikrývky, obuv a to nepoškozenou. Na nádraží bude přistaven vagón, u kterého bude zaměstnanec Diakonie Broumov, který od vás věci převezme. Občané, prosíme, zabalte všechny věci do igeletových pytlů či krabic, aby nedošlo transportem k poškození. Diakonie Broumov velmi děkuje. Oblastní nemocnice Příbram plní své slovo, které dala před časem při otevření své galerie. A tak již v úterý 5. dubna v 17 hodin byla v galerii v pavilonu C malou vernisáží otevřena další výstava. Své fotografie pro výstavu zapůjčil fotoklub Uran. Jaké obrázky tady uvidíme a jaké máte ještě u vás k dispozici, například pro jiné nebo příští výstavy? Tak my především jsme ryzí amatéři. My se neživíme fotografií, čili fotografujeme to, co nás baví. U nás najdete jak rodinné fotografie, tak i fotky z cest, to, co koho zajímá. A tak jako každá postava má svůj charakter, takový charakter mají potom i jeho obrázky. Ale na druhou stranu třeba ten, kdo fotí určitý žánr, může vystavovat něco úplně jiného. Například dnes. Zdeněk Šedivý, toho vydáte často poblíž Marily, nebo dnešního první FK Příbram. No a přitom tady nemá jediný obrázek z fotbalu, ale přines krásný žánrový obrázky zimy a krajinky. Pane primáře, dnes tady vidíme výstavu fotoklubu Uran. Jak dlouho tato výstava potrvá? Tahle výstava se bude držet té vznikající tradice dvouměsíčních výstavních cyklů, čili nestane se něco mimořádného, budou tady ty fotografie vystaveny v dubnu a květnu tohoto roku. Koho tedy uvidíme příště? Na příští termín květen červen jsem domluven s panem doktorem Jeřábkem, kolegou kardiologem z polikliniky Ravak, který je velkým cestovatelem. Nedávno se vrátil z expedice, bych to nazval, na černý africký kontinent do Etiopie. Čili tématem té jeho příští výstavy budou právě fotografie z té Etiopie a možná nějaké vzorky z jeho předchozí cesty do Indie, do Rajasthánu. Víme, že máte naplněný tento rok, co se týče vystavovatelů. Setkáváte se už s dalším zájmem o vystavování v galerii i pro příští rok? Dneska zrovna jsem dostal ráno e-mail od jednoho návštěvníka nemocnice, člena fotoklubu působícího v Blatně, který vyslal v tom mailu zájem a ptal se, za jakých podmínek a kdy by případně mohl on jako fotograf osoba nebo jako člen toho blatenského fotoklubu sem s výstavou vstoupit do programu. Pane primáře, uvidíme v galerii pouze fotografie? Já si myslím, že převážně, ale nikoli výlučně. Mně se ty fotografie zdají jakoby nejdostupnější výtvarná disciplína a také disciplína, která jejíž nabídka okolí je vysoká, ale určitě se já osobně nebráním i jiným výtvarným disciplínám. Setkal jsem se už se zájmem nejméně dvou osob, které by sem do galerie chtěly vstoupit s nějakými malbami nebo grafikami, tak si myslím, že tento nefotografický žánr obohatí program galerie Gaudí Grazia v příštím roce.
Do Prahy a míst, kde se v 60. a 70. letech minulého století jezdívala Rally Praha, se o prvním dubnovém víkendu sjeli bývalí vynikající motorističtí sportovci na akci zvané Rally Praha Revival. Celou akci vymyslel a ve spolupráci s autoklubem Bílá labuť přivedl na svět automobilový závodník a promotér Eduard Petera. Na trati se sešlo 122 přihlášených posádek, mezi kterými se ovšem našlo i několik stále aktivních. Já jsem přijel taky jako jeden ze soutěžících. Je to nádherná soutěž, kterou udělal Eda Patera. On se rozhodl, že pozve všechny starý pány, kteří ještě dneska jsou schopni se aspoň dobelhat a sednout do toho auta. Auta jsou do roku 86, to je jedna z podmínek. No a tady vždycky je taková ta uzavřená vložka, jako třeba tady na letišti ve Dlouhý Lhotě nebo v Sedlčanech potom na rallycrossové trati a tak. Je to úžasná věc a klobouk dolů před Paterou za to, že to dal dohromady, že to zorganizoval, protože těch aut je 120 a to je, bych řekl, 2,5x víc, než bývá na normální třeba mistrovství republiky v rally, že? Takže všichni jsou nadšení, všichni jsou úplně z toho celý pryč, že se můžou zase svést a hlavně, že se můžou zase sejít. Slyšel jsem, že už to vlastně začalo včera večer, takže už to se asi pěkně bavili. Už to začalo včera večer, třeba Petr Černohorský, tomu upadlo kolo už hned včera, když nemohli nastartovat, pak jim to vařilo. Pavel Valoušek, ten je tady za náma, že jo, s tou krásnou 130, to je vlastně jediný originál 130, která ještě existuje v tom původním vyznění, tak ten je úplně řekl, nemůžu to stihnout, je to hrozný, jako tak. Vašek Bláhna je tady, že jo, Zdeněk Ponc. Já nevím, jak nerad na někoho zapomněl z těch dobrých, jo. Trenér tady není, ne. Z těch, co jezdí vlastně ještě jako deska, tak je tady Marcel Tuček. No a to je asi všechno. Z těch. No. Marcel jede za náma to je originál Škodovka, ze kterou Arazim jel někdy v roce 86. Jako auta jsou tady nádherný, jako opravdu to jsou originály, které se nikde jen tak neuvidějí. Je to třeba jediná pravostranná Škodovka, kterou postavili v Boleslavi. Jo. Je tam taky někde vzadu. Vláďa Berger je tady, na toho nesmíme zapomenout, že jo, ex-tovární pilot. Milan Zapadlo, že jo, a ty jedou všichni se 130-kama, ty mají nějakou historii, jo. Milan teda Zapadlo jede s MBčkem, s tisícovkou, modrou, taky krásnou, takže tady dokonce pokračuje taková ta rivalita mezi slušovickým týmem a bývalým škodováckým, a ještě je tady Barum tým, že jo, na který jsme tam. Jsou tady prostě úplně všichni. Ahoj, Horceli, vidím tě tady, už si v lepší kondici koukám. No, tak jako jedeme, je to hezký, zapomněli jsme na to, protože člověk je zvyklý z novodobí rally, že se furt všude čeká, že furt je dost času, a tady to pojali doopravdy klasicky po staru, jak to bývalo. To znamená, že se jede, nepospíchá se, dodržou se zákony, ale musí se to odsejpat a furt se jede. Tak je to správný, tak to má být. Když se člověk trošku rozpumpuje, tak má jet prostě a ne, aby všude spal. Takže je to taková pohodovka, to, co bývalo, to, co ještě ty vlastně pamatuješ, viď? To je to, co pamatujem, když jsme dokonce nevyhrávali soutěže na rychlostkách a na přejezdech, že se psali přejezdy, že se psali sprint etapy a fakt jako zatím se mi to líbí. Nebejt to včerejška ze začátku, když jsme nevěděli, do čeho jdeme a nasekali jsme nějaký chybičky, tak dneska je to velice pěkný. Koukám, že máš auto po Arasovi tady, viď? Nebo to je jenom nápis? Ne, to není nápis, je to doopravdy údajně Bčko, je to LRA, s kterým vlastně naposledy startoval Belgii, pak to běhalo různě po garáži, je to i v původní té barvě, maximálně něco doopraveného, ale není s tím děláno nic, aby to bylo prostě replika, je to prostě původní auto, s kterým ten Vašek jel ten poslední závod té Belgii. Venco, tak jak se ti jede, nějak jste prý zakufrovali? No trošičku jsme zabloudili, ale časovku jsme stihli na svůj čas normálně. No, tady pana Valouška si všichni poznáte. Koukáme tady, že máte jedinej naprosto prej originál, jak jsme se tady doslechli z zákulisí. Tak je to originál 130, je to prostě všechno tak, jak má být, včetně bloku a včetně všeho. Nechybí tomu auto do správnosti nic. Ani šofér? No tak šofér, že po sezóně, ten má silně po sezóně. Akce byla otevřena pro automobily do roku výroby 1985, jak sériové, tak původní závodní.
a byla opravdovou přehlídkou automobilové závodní historie. Rally Praha Revival tvoří 3 etapy. Začalo se páteční noční etapou Křivoklátskou, pak následovala sobotní denní, která končila na Živhošti, a v neděli se účastníci vrátili do Radotína, kde akce skončila předáním pohárů nejúspěšnějším posádkám. Vepřové maso patří v České republice k těm nejoblíbenějším. Počty chovů prasat a prasnic se však snižují. O aktuální situaci se dnes přesvědčil i ministr zemědělství Ivan Fuksa při své návštěvě příbramského masokombinátu. Při té příležitosti jsme se ho zeptali, jak hodlá ministerstvo nejefektivněji využít finanční prostředky určené pro chovatele prasat. Tak ministerstvo bude pomáhat těmto chovatelům za tím účelem, aby jim pomohlo vykrýt tu nejsložitější krátkodobou situaci. Nicméně neexistuje tu žádný dotační scénář, že by dotace měla zachránit nebo zvýšit konkurence chovatelů prasat před konkurencí z Dánska, z Holandska. K tomu dotace neslouží. K tomu slouží, ty jenom budou sloužit k tomu, aby svoji produkci zefektivnili, aby zároveň udělali ozdravné procesy a nakoupili takový genetický materiál, který je konkurenceschopný. Je to velmi složitý a finančně náročný proces. Někteří chovatelé v České republice už tímto prošli a jsou úspěšní a tyto problémy nemají. Stát už takovouto pomoc nabídl před 2 lety. Drtivá většina chovatelů prasat ji nevyužila, z toho důvodu je takováto situace. My znova tu pomoc obnovujeme, aby to v tuto chvíli využili, a je to otázka nabídky, poptávky, respektive o tom, kdo bude mít odvahu a půjde do toho. Ministr zemědělství Ivan Fuksa, má raději vepřové hovězí nebo drůbeží maso? Já mám rád všechno maso. Pane ministře, vy jste dnes navštívil město Příbram. Hodláte v tom pokračovat a každý měsíc se do Příbramy podívat? Tak já mám každý měsíc tady ve městě Příbramy poslanecké dny, na které poctivě jezdím a zároveň ale spojuji i se zemědělskou tématikou. To znamená, že navštěvuji zajímavé provozy v rámci mého sektoru po celém okrese Příbram. A dělám to mimo jiné i z toho důvodu, že chci mít názor lidí z praxe, kteří jsou přímo uživateli nebo jsou našimi klienty našich výstupů. Uživatelů zákonů, a chci slyšet prostě názor i z druhé, i ze třetí strany, abych nebyl takový ministr v obětí svých poradců, jako v seriálu Jistě, pane ministře. V pátek 1. dubna se v knihovně Jana Drdy v našem městě konala akce pro všechny kluky a holky, které baví dobrodružství. Už po 11. se všichni mohli těšit na takzvanou Noc Andrzénem. Akci byl přítomen i místostarosta města Příbramy Václav Černý, který s fouknutím svíček na slavnostním dortu celou akci v pátek v podvečer zahájil. My v Příbrami tuto akci pořádáme 11. rokem. Je to v hlavní budově v knihovně na náměstí TG Masaryka na 7. základní škole a tady na Březových horách v knihovně. U nás na Březových horách v knihovně naší se tady sešlo 12 dětí, které společně oslaví krásný svátek všech knížek, hlavně dětských knížek. Nebude to pro ně překvapení, děti to věděli dopředu, věděli, že se na to mají správně nachystat, pořádně vyspat, protože budou řádit do časných ranních hodin. Díky divadlu, které s náma de facto uspořádalo takovou spolupráci malou na Andrzénovu noc, tak díky divadlu my půjdeme s dětma do divadla, díky nim jim tam divadlo připravilo krásný program, pro děti to bude překvapení. A až půjdeme zpátky, tak se stavíme někde na opékání nějakých těch buřtíků, aby jim, když jim po cestě vyhládne, tak aby teda zasytili své hladové žaludky. No a potom, což bude to nejdůležitější, se odebereme sem do knihovny a tady začne ta správná Andrzénova noc. Na to oni se nejvíc těší, protože oni už to zažili, oni ví, o co jde, a největší, de facto největší zážitek mají z toho, když mohou spát mezi těma regálama, mezi těma knížkama, který mají všechny tyhle děti tak strašně rádi a s kterýma oni budou usínat. Zda se děti na večer těší, jsme se zeptali přímo v knihovně. No, těším se docela hodně. Já těším, že už to vlastně jakoby rozjelo.
Až do poloviny dubna tohoto roku se mohou děti potěšit na pouťových atrakcích, které se rozprostřely v Příbrami 8 pod Shopstopem. Nebudou zde chybět střelnice, autodrom nebo klasické houpačky. Jaro je tady a velikonoční svátky se kvapem blíží. Rodiče a děti Waldorfské školy všechny srdečně zvou na velikonoční jarmark, který se bude konat v pátek 15. dubna od 14 do 17 hodin v prostorách školy. Bližší informace získají zájemci na adrese www.waldorf.pb.cz. Rehabilitační centrum v oblastní nemocnici Příbram se nachází v areálu 2 na Zdaboři v Příbrami 5. Toto oddělení poskytuje komplexní rehabilitační péči jak na akutních lůžkách ostatních oddělení, tak i na samotném oddělení rehabilitace. V roce 2010 prošlo oddělení rehabilitace oblastní nemocnice Příbram velkou rekonstrukcí a proměnou. V současné době zde pracuje početný kvalifikovaný personál. Celkem máme 28 fyzioterapeutek, 4 zdravotní sestry a máme zde také 3 sanitárky. Má oddělení rehabilitace v Příbrami něco jiného než jiné nemocnice? Tak domnívám se, že určitě máme velkou výhodu v nově zrekonstruované vodoléčbě, kde teda je bazén, jsou zde nové vany jak na končetinové koupele, tak celotělové, na podvodní masáže, perličkové koupele. Jsme schopni poskytovat též uhličité koupele. Jedním ze směrů rehabilitace i fyzioterapie, její studium v současnosti probíhá pouze na vysokých školách, ukončené státní závěrečnou zkouškou. K výkonu povolání fyzioterapeuta bez odborného dohledu je také nezbytné celoživotní vzdělávání, průběžné zvyšování a doplňování si vědomostí. Tým fyzioterapeutů v oblastní nemocnici Příbram je na vysoké úrovni. Mají středoškolské a vysokoškolské vzdělání a zejména se dále vzdělávají v odborných kurzech, takže využíváme různé speciální metodiky, jako například Vojtova metoda, měkké mobilizační techniky, lymfodrenáže, metodiky cvičení dle Mojžíšové a mnoho dalších postupů. Oddělení rehabilitace v Příbrami využívá pro svou odbornou péči ještě další léčebné postupy. Od loňského roku nově poskytujeme tedy akupunkturu, kterou paní doktorka poskytuje tedy za úhradu pacientem. Není to procedura, která je hrazená z zdravotního pojištění. K jakým účelům je zde akupunktura využívána? Akupunktura tady na rehabilitačním oddělení je užívána pro pacienty s bolestivými stavy, hlavně tedy bolesti bederní páteře, krční páteře, zad a bolesti kloubu. A pro jaké pacienty? Pro pacienty, kteří jsou tady léčeni na rehabilitačním oddělení, anebo prostě pacienti, kteří s akupunkturou mají dobré výsledky nebo na ně dobře reagují. Akupunkturou se dají léčit i různé neurologické postižení v rámci celé škály těchto onemocnění, například paréza nervus facialis, obrna lícního nervu nebo různé jiné obrny periferních nervů. O rehabilitační péči v oblastní nemocnici Příbram je velký zájem. Svědčí o tom počty denně ošetřených pacientů, kteří sem přijedou nejen z Příbramy a okolí, ale i ze vzdálenějších míst. Tak denně ošetřujeme určitě takových 300 pacientů v rámci teda celé naší ambulance. Rehabilitační centrum v oblastní nemocnici Příbram je nově a moderně upravené oddělení, kde pracuje kolektiv vzdělaných fyzioterapeutek s lidským přístupem, což je pro pacienty velmi důležité. Studenti střední průmyslové školy v Příbrami se mohou pochlubit dalším velkým úspěchem. Je to celostátní soutěž projektování v grafických programech a tato se koná každoročně na střední průmyslové škole stavební v Českých Budějovicích. Je to úspěch, protože třetí místo v konkurenci, když jsme se zúčastnili celostátní soutěže, tak to je určitě velikánský úspěch. Vy jste tentokrát vyslali studenty z jakého ročníku? Jako obvykle ze 4. ročníku našeho oboru pozemní stavitelství. Loni byli chlapci první, letos jsou to jiní chlapci a jsou třetí. To si myslím, že je úspěch. Určitě je to úspěch, protože každoročně se tam zúčastňují úplně jiní studenti a samozřejmě první místo nebo třetí místo pro nás je to stále velikánský úspěch, protože z toho
kdy se nám tam, dejme tomu, dva naši studenti jeli prezentovat u jejich prací mezi 54 studenty, tak si myslím, že určitě v konkurenci školy, jako je třeba Hradec Králové, Ostrava, Havířov, Třebíč a Liberec a tak dále, samozřejmě domácí škola v Českých Budějovicích, tak si myslím, že to je obrovský úspěch. Honzo, vy jste získali třetí místo v této zajímavé soutěži. Jak dlouho jste pracovali na samotném projektu? Tak na projekt jsme měli 3 hodiny na samotné vypracování na základě podkladu, který jsme dostali na začátku. Co jste vůbec, Jardo, projektovali? Tak jednalo se o 3podlažní objekt s terasou. Prošli jste nějakou velkou přípravou na tuto soutěž? Ano, měli jsme asi měsíční přípravu tady s panem profesorem naším. Jardo, jak využiješ toto umístění pro svoji další práci nebo studium? Tak protože si myslím, že by se mi to mohlo hodit na vysoké škole určitě, kde se bude pokračovat v grafických programech obdobných, jako byl tento. Jarda už nám řekl, že chce studovat vysokou školu. Jak je na tom Honza? No já bych chtěl taky studovat vysokou školu. Na ČVUT nejlíp bych se chtěl dostat. Pane řediteli, loni studenti získali první místo na této soutěži, letos jsou třetí, ale musíme říci, že pokaždé to jsou jiní studenti, takže pro školu je to určitě velký úspěch. Tak vy jste zmínila poslední 2 ročníky, já bych se vrátil možná malinko dál. Je to vlastně 7. ročník, kdy naši studenti tohoto oboru se vlastně umisťují do 1. desítky, takže je to vlastně takové objektivní ocenění toho, že se ta práce na škole dělá dobře a že vlastně i přesto, že se mění každoročně studenti, které vysíláme, tak přesto ta úroveň se dosáhne v každém ročníku stejná. Tolik tedy k vašim studentům, nicméně o vaší škole budeme hovořit dál. Vás čeká nějaké velké výročí? Ano, je to neuvěřitelné, není to tak dávno, co jsme slavili 150 let a už je to teda 10 let. A už plánujeme další oslavy. Chceme si v listopadu tohoto roku připomenout 160 let od zahájení výuky na horní škole. A tím bych samozřejmě chtěl pozvat všechny naše bývalé absolventy, naše bývalé spolupracovníky, spolupracovnice, aby sledovali všechny informace o této akci, aktivitě a přišli se na tuto akci podívat. Budeme prezentovat na našich stránkách, v tisku i prostřednictvím vaší televize. Firma Asokom Příbram, stanice technické kontroly, rozšiřuje své služby. Prozatím zde byly kontrolovány osobní i nákladní vozy do 3,5 tuny. Firma provádí ale i měření emisí a v současné době poskytuje také novou službu. Zákazník může přivést vozidlo kdykoliv. Zaměstnanci firmy ho odvezou do zaměstnání a během dne zákazníků vůz projde emisemi a technickou kontrolou. Po telefonické výzvě si bude moci zákazník automobil opět vyzvednout. Asokom Příbram sídlí v Obecnické ulici a provozní doba je od pondělí do čtvrtka od 7 do 18 a v pátek od 7 do 14 hodin. Telefonní číslo firmy Asokom zní 318 635 564. Máte chuť na dobré asijské jídlo, tímto bychom vás rádi pozvali do Nové Asia restaurace. Je otevřená pod Čertovským pahorkem, bývalý snack bar pod Křižákem. Denně nabízíme vybrané speciality od 9 hodin od rána do 9 hodin do večera. Po celé Příbrami je rozvoz při objednávce nad 300 korun zdarma. Přijímáme i telefonické objednávky na čísle 777 037 228 nebo 606 192 194. Dále lze také objednat přes internet www.asia.bistro.cz. Přijďte, rádi vás obsloužíme.